prací, byli předvolní. Dovolte mi, abych vás v tomto adventním čase přivítal zde, v tomto sále, v hojném počtu, jak vás spíš v Říči nahnali, abyste zhlédli turnaj, jehož správně vyjádřili, historické skupiny Karamis. Sešli jsme se na zámku v Rosici, který byl postaven nebo založen v 16. století, ale už v první polovině 13. století zde stál hrad. A stál zde přesně v době vody. V době gotické uvidíte souboje pánů rytířů, které vám za chvíli představím. Utkají se zbraněmi rozličnými, bojovat se bude meči, sekerami, kopíny, to je, že zbraně chladné budou používat. Ale pozor, toto bude vyváženo horkým srdcem, bojovým zápalem a nadšením, aby upotěšil své a vaší proběhl turnaj o spokojenosti všech. Když jste přicházeli zde na zámek, jste si zajisté všimli, že tam tu vchodu stojí taková skupina, která tam natahuje takovou jakousi pravičku a tváří se tak, že by chtěli, abyste přispěli. Nevymysleli už v téhle době EET, už tehdy a dávno historicky bylo vymyšleno jenom ještě tolar, aby přispěli. A věřte tomu, že přispěli jste na dobrou věc na zámek, ale nikoli jste nepřispěli na žolt zde nastoupený páni rytířů. Oni budou totiž bojovat úplně o něco jiného. Budou bojovat o čest, o slávu a o srdce dívek a paní. A vy poprosil bych, aby hodnými prostředky jste dávali najevo svým favoritům potleskem, voláním slávy či jiným vhodným způsobem a dali podměnu za jejich vystoupení, které dneska zhlédnete. Když si dovolím představit jednotlivé pány rytíře, které budou dneska zde bojovat. Pan rytíř Ješek z Říčan. Další hrdinou je pan Marko ze Záhoří. Další rytíř je Otakar z Křižanova a Meziříčí. Další, kdo bude bojovat, je rytíř Vlček z Bílé Hory. Nejméně údajně svede souboje Trčka v Černé věže. Zde je tak rytíř Tibor z Týburka. Na čest a slávu a boj, aby probíhal podle pravidel, bude dohlížet medvěd z Trlkova. A bojové zkušenosti bude nabírat mladý pán, svobodný pán, zatím pan Martin. Tak mi dovolte, abych teď uvedl jako první souboj, kde se utká pan Ješek Číčan a Margarete Dálši. I'm sorry.
pan Simon Simurka. Right now!
tvoji čest a slávu. Ve všem všechno slovují byl maletník, o tak jak činil vám musí úspěšný. Když dnes byli den dobrá, to by ho vzbůh souboji a proti němu se postaví rybíš. Karpát se dál. Děkujeme za pozornost.